Posledním velitelem obrany Berlína se v závěru druhé světové války stal generál Helmut Weidling. Jednalo se o zkušeného frontového velitele, který prošel taženími v Polsku, Francii a podílel se i na operaci Barbarossa. Post velitele berlínské posádky získal tak trochu ironii osudu. Weidling měl totiž být nejdříve zastřelen za zradu vlivem chybné zprávy o ústupu jednotky, které velel. Když se to generál dozvěděl, vydal se do Hitlerova bunkru, aby situaci osobně vysvětlil. Jeho projev udělal na vůdce takový dojem, že jej jmenoval velitelem obrany Berlína. Weidling pak prý sarkasticky prohlásil: byl bych radši, aby mě dal zastřelit, pak bych se téhle šlamastice vyhnul. V rámci možností se pak snažil organizovat beznadějnou obranu města proti drtivé sovětské přesile. Po skončení druhé světové války byl Weidling zajat a odsouzen k 25 letům vězení za válečné zločiny. Zemřel v roce 1955. V 90. letech byl rozhodnutím vojenského soudu rehabilitován.